Gymnázium a střední odborná škola v Novém Jičíně uvádí digitální učební materiál v rámci projektu Zvyšování názornosti ve výuce, který je financován z prostředků Evropské unie, Evropského strukturálního fondu a Ministerstva školství České republiky. Digitální učební materiál RI 107 se věnuje slovním úlohám na procenta. Tyto úlohy se zaměřují na výpočet původní ceny, takzvaný procentový základ. Řešená úloha číslo 1. Cena kvalitní hořké čokolády je 85 korun. Tato cena byla nejprve snížena o 30% a poté zvýšena o 45%. O kolik procent se po těchto úpravách změnila původní cena? Abychom mohli zjistit, o kolik procent se změnila původní cena, nejprve musíme vypočítat cenu, která vznikne snížením o 30%, a poté cenu, která vznikne následným zvýšením o 45%. Tuto úlohu můžeme řešit několika způsoby, například přes 1%. Nejprve si vypočteme novou cenu po zlevnění. Provedeme zápis úlohy, ve kterém označíme cenu čokolády 85 korun jako 100%, tedy základ. Pak určíme 1%, a to vydělením 85 stem, tedy 1% je žádná celá 85 korun. A nakonec vypočteme 30%, tedy částku, o kterou se sníží původní cena. Tedy 30% je žádná celá 85 krát 30, tedy 25,50. Nakonec určíme novou cenu, a to odečtení původní ceny 85 minus 25,50. A dostaneme novou cenu 59 korun 50 haléřů. Následuje zdražení, a to o 45%. Opět provedeme zápis úlohy. Tentokrát 100% představuje námi vypočítaná nová cena, tedy 100% je 59 korun 50 haléřů. Dále určíme 1% jako 59,50 děleno stem, tedy 1% je žádná celá 59,50. A pak 45%, tedy částku, o kterou se zvýší původní cena 59 korun 50 haléřů. Tedy 45% je žádná celá 59,50 krát 45 a dostaneme 26 korun 80 haléřů. A opět určíme novou cenu. Protože se jedná o zdražení, tak nová cena se vypočítá jako původní cena plus 26 korun 80 haléřů. Tedy nová cena je 86 korun 30 haléřů. Srovnáním nové ceny po těchto úpravách s původní cenou vidíme, že došlo k navýšení ceny, neboli ke zdražení. My máme zjistit, o kolik procent se tato původní cena zvýšila. To určíme tak, že novou cenu vydělíme původní cenou a vynásobíme z ty procenty. Tedy x rovná se 86 korun 30 haléřů děleno 85 krát 100% rovná se 101,5%. To znamená, že došlo k navýšení o 1,5% ceny a to můžeme zapsat v odpovědi jako původní cena se změnila o 1,5%, tedy konečná cena čokolády je vyšší o 1,5% než cena původní.
Dalším způsobem je pomocí rovnice o jedné neznámé, kde řešením je nová cena, kterou si označíme jako neznámou x. Protože nejprve dochází ke zlevnění o 30%, tak nová cena bude představovat 70% původní ceny, kde původní cena, tedy 100%, je 85 korun. Zapíšeme to tedy. 100% představuje 85 korun, cena po slevnění o 30% bude představovat tedy 70% a tuto cenu si označíme pomocí neznámé x. Rovnici sestavíme tak, že násobení do kříže dostaneme 100x rovná se 70 krát 85. Vyjádřením neznámé x pak dostaneme výraz 70 krát 85 děleno 100, což po výpočtu dá hodnotu 59 korun 50 haléřů. Vidíme, že jsme okamžitě vypočítali novou cenu po zlevnění o 30%. Obdobně určíme novou cenu po zdražení o 45%. Tedy 100% představuje naše vypočítaná cena 59 korun 50 haléřů. Protože se jedná o zdražení, tak nová cena bude představovat 145%. Opět násobením do kříže sestavíme rovnici. 100 krát x rovná se 145 krát 59 korun 50. Vyjádříme x a vypočítáme. X rovná se 86 korun a 30 haléřů. Tedy vypočítali jsme cenu, která se změnila po těchto úpravách. Vidíme, že oproti původní ceně došlo k navýšení. A o kolik procent opět vypočítáme pomocí tohoto vztahu 86 korun 30 haléřů děleno 85 krát 100% činí 101,5%. Řešená úloha číslo 2 se zabývá výpočtem ceny z daní z přidané hodnoty, tedy s DPHčkem. Na reklamním prospektu je uvedena cena výrobku 5230 korun z DPH. Vypočítejte cenu bez DPH, které činí 21%. Jako neznámou x si tedy označíme cenu bez DPH, která představuje základ, tedy 100%. A tedy cena z DPH 5230 korun bude představovat 100 plus 21%, tedy 121%. A to zapíšeme do zápisu. 121% představuje cena z DPH, 100% pak cena bez DPH. Sestavíme rovnici. 121 krát x rovná se 100 krát 5230. Vydělením pak vyjádříme neznámou x a vypočteme. X rovná se 4322,30. Po zaokrouhlení můžeme psát, že cena bez DPH je 4322 korun. O správnosti řešení se můžeme přesvědčit tak, že z této ceny určíme 21% DPH, které k této ceně přičteme a měli bychom dostat cenu uvedenou na reklamním prospektu, tedy 5230 korun. Provedeme tedy zkoušku. Jako 100% si označíme cenu bez DPH a vypočítáme 21% DPH,
zase pomocí rovnice o jedné neznámé. Tedy 100 krát x rovná se 21 krát 4322, neboli vydělením s tím dostaneme tento výraz. Po výpočtu a po zaokrouhlení pak dostaneme výši daně z přidané hodnoty, která činí 908 korun. Přičtením této daně naší původní vypočítané ceně pak dostaneme cenu uvedenou na reklamním letáku, která představuje cenu s DPHčkem. Můžeme tedy zapsat odpověď. Cena výrobku bez DPH je 4322 korun.